Lovo sme nefrčeli. Viď? Jo. Ještě po dlouhý době, no. Ani o Vánocích jsme si nezajezdili, kurva. Nakonec ne. Já jsem hrál o Vánocích. Já jsem hrál ten Borderlands. Jo, asi jo. Protože 25. mě zmrdal soused a... Až bordel. Ty vole, jak já jsem tady zval, ty vole. A jsem rozmrdal klávesnici na srdčku, ale v tu chvíli vole úplně kluk od na dveře jako kráva. Ty vole, uklidně se vole, děláš bordel na celý hora. Hospodský v 10 ráno. Najít vedle mě. Tak. Asi ne, viď. Dobrý. A jo, dobrý, to vezme. Cage.
ty vole, tam já čurák dal siláš, jo. No to nechci si mluvit, to mám podvést. No jestli jsem inteligentní, tak je tady, ale... Počkej, já jsem to nemám pověděl. Ale asi to tady teda nevypadá. Takže jsem debil a ani nevím, vole, kde mám kurva, vole. Kámo, jo. To už jsem z těch map trochu zblblej, vole, tak kurva, kam jsem jí dal, vole? Je jich hodně, no. Mám jí tady vůbec? No, ty vole, já jsem kretem. Tamhle, vole, už vidím. Tam u nás, jo, našim JZD tady nahoře, jo. Jo, pojedeš, je to pojedeš okolo sila, to uvidíš. Je tam 6 sil asi, takový studatý, poznáš, co je silo, ne? Jo, no jasně, tak no, to si pamatuju ještě, jo, ok? Pohodě, si si pamatuju. A, no, adios. Sipej, vole. No, to je dost. Vůbec se nezastavilo, jo. No kurva, vole, toto trvá, my si to rozjede. Nezastavu, Endo. Já jsem. Ne, takovou hromadu, já jsem amatér. Co se stane? Proč mě, ale? Proč když to natáčíme? Říkal, že ne. Ženská, nebo tě přejedu. Tohle je farming a tam můžete blbnout do Aleluja. Ty si namrkneš Německo, Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Austrálii a už lítáš. To je prostě, to je tak neuvěřitelná hra, kolik to má modů. Nechápeš. Já mám 40 giga v modech. Váze, no, makor. Jak se nám zpívá, vole. To je plusný, jo. Kde pak máme řezačku, dole nebo nahoře? Dole. Dole? Ty jsem vlastně otáčel, ty říku. To je jedno, ser na to. Já to někudy švinu, já už jsem to švinul, stejně už jedu tady doleva. Ale ona je tady trochu drobně, kurva. Moh, no, podle, já jsem měl... Já jsem měl podle toho, jaký má... Podle tvých stop jsem měl jet, no, já jsem uhnul z cesty. Potřebuji koupit hard disk. Ještě ono, třeba by nějaký následný, který si ten nějaký levnější, by se možná i nějaký 4 trvej za dobrou cenu. Prej. Tak. Takže řezačka je na druhé straně. No, není.
Já už do prdele potřebuju, aby někdo jezdil místo nevím, abych si mohl zajezdit s tou řezačkou. Kdyby jsem na pracovníka, to by nepomohlo? Cože? Kdyby jsem na pracovníka, to by asi nešlo, vej. No, kdo bude jezdit s traktorem? No, do pracovníka do toho traktoru právě, víš, to nejde? No, to nejde. Kurva, aha. To jde jedině přes kuse play. Který hada nefunguje, nebo si říkal, že je nějaký divnej, ne? No, na buďák není, že jo, ani. Takhle, aha. Na buďák ani jakoby nefunguje. Něco. Prostě by se tady hodil jeden traktor. Říkal si nahoru, že si jezdí vždycky podíl, ne? Ne, ne. Cože? Jako podíl toho pole, ne? Ale tady v té Austrálii je to tak velký, že je ti to úplně jedno. Jo, ono to, právě, že tohle vypadá... Ono to úplně jakoby neplatí, protože my třeba tady máme pole a taky se... Ono se většinou jezdí podle kopců různě, jako jo. Správně by si... Správně kvůli jakoby zachycování vody by si správně měl jakoby mít řádky napříč kopce, rozumíš mi? Vlastně. Ono už se to moc jakoby nedělá, ale bývávalo to tak, no. Že jako když třeba byly, když řádky brambor, tak se tahaly prostě tak, aby prostě nebyly do kopce, ale napříč toho kopce, no. Vlastně, tak. A právě si říkám, že na tu mapu to přijde, že to je spíš, že jezdíme na široko. No a protože to pole je takhle, když je to úplně. No ale je to fakt obrovské. No a to je jedno z těch, vole, nejmenších. Ještě jsou tady tři pole kukuřice, když budeme chtít blbnout a věřím, že z tohohle pole asi tu jámu naplníme. Já asi možná tady trochu dokonce i začnu hospodařit, kamaráde. Protože sláž budu mít, trávu nasečeš, já nemám nikde krávy, že bych někde vyloženě měl krávy a takhle, vole. Já prostě jenom jezdím s traktorama a bavím se tím a... Jo, je fajn, že jsi nestihnul na traču večer. To by nemuselo být špatný, víš, bys tam tu trávu, to tě baví sekat, jenom takhle a kdybych to pozbíral, bylo by to dostačí, možná, no. Zase něco jiného by to bylo. I předtím třeba jak jsme jednou jezdili, já nevím, to bylo, když jsme jezdili před s tím samým, furt to samý pole, furt dokola, i bez skládání a takhle. Ale jako už jsou Tatrovky, hele, no. Jsou Tatrovky, všechny druhy, jsou 815, ty co mám já. Trambusy, takže můžeme klidně udělat nějaký siláže taky v Čechách s kamionama, vole. A to byla luxusní jízda. No, to bylo dobrý. Mohli bychom to dát klidně i na Bohemce, no. Ale čekám, bude teďka na hustou mapu, čekám, jmenuje se to...
ty vole, ale jako tady to snapuje. Ale jo. A já trčím do důstva. Asi jedu pěkně ze značky. Ne, teda, tak tady. Já hned na první funu takovou hromadu jsem tam nechal. Já jsem koukal, to je v pohodě, ne? To rozjezdíme, to nejprve. Jo, jo. Tu najedeme a rozjezdíme, to je pohoda. Ale moc to nedrcá, kurva. Ale co je, ty to normálně jsi. Kurva, to musí být mrda, být farma z Austrálie. Tak, já si zále baba. Jak to, že to máš zase hezčí jak já? Bylo jenom štěstí, nic mi ho nejde. Já jsem rozvěděl motor, kurva. Já musím ukázat, že ho nevím, kde prý. Jo, posílal jsem ti to video s tím Australanem. S Australanem? Jako kdy? Dneska nebo včera?
to už předtím. Já mám za, já si tam mám za ložkách, no, já po něm vím. Jo, tak to. Ale ještě jsem ho neviděl, ale myslím, že je to... Kde seš, nahoře nebo dole? Kařinku, dole, víš. A už jsem v hajzlu, jedem. Kule, kteří ty mě stíháš, já tebe ne. To netuším. Doufám, že nejseš dole jinde dole. Pravo. Takhle. A. Ne, já nevím, jak to tam může říct, ale... Jo, já tě vidím, dobrý. Já se těším na ten další farming, co jde. Já taky, já doufám, že to udělají. Ale myslím, že to... Ten butek, ale doufám, teď si vím, že už by to mělo být letos na podzim, ty vole. No to, ty vole. No teď... Nebo ne? Ten 20 byla na mobily, tak nevíte teď náhodou, tak no. Už vyšla ta 20. To vyšlo, no, takže... Já vím, že byla na mobily právě nebo něco, ale... No teď je 2019. Aha, tak ne, tak až hledí, až ty vole, tak to ještě bude trvat, vole. Než vyjde, vole. No. Vole. No kurva, co bysme měli chtít lepšího, vole. No ty vole, ale no ta... Co tak? Tak kdo je tady amatér, jsem tam chtěl hromadu do pít. No já no. A nebo ne, nechci to, jakože hromadě bych vyspal nejdu, prostě jak si to hrozně pomalu, no, no to jde. Stáhnu tempomat, no. Je, teď jsem docela chudáku viděl, no, ale to ještě. Já to zkusím, no, jo, jo, na AB, já. Tady je zim jaký amatér, ty vole. Kolik on jezdí, vole? Nějaký externu, ne? Já nevím, já když jedu 8, tak on mi přijíždí, teda takový jo, to je. A když jedu 9, tak už tím já jem. Tak ono to nemusí být na stejno. Já to zkuším tak nějak střídat, no. Prostě to je pohatel, když to si to. Okay.
neví. A ubírat. Musíš ubírat a přidávat, no. Jako na variátor, jo. No, vidíš, že ručičku tady na kole cyklalo a... To už je jednoduchý opojezdy s těma detektorama. Nebo jednoduchý, no. Jednoduchý. Je to jiný prostě. Jo, ten Zetor to bylo brutální, tam jsme měli klimatizaci, tam bylo třeba 60 stupňů v tom v létě. Ale mě to tak strašně bavilo. To bylo brutální, jak mě to bavilo. To bych tam musel pro toho chlastat, to bych tam pro toho chlastat. Hele, jsem jakoby nahoře, takže když ty pojedeš, tak pojeď, jeď doprava. Prava? No, jeď prostě rovně, neuhybej. Jasně. A dojedeš dolů na roh. Mám lesní do toho, to bylo lesní do toho. Když sice jsme v Austrálii, tak měl by se žít na druhé straně, ale... No, a to zvyká, co jsme taky povolit. No, jedeš dobře, no. Tohle tamhle vidím, to dobrý, hodem, vidíš. Já jsem strašně ulítej na toho Austrálii, já se musím zeptat na Facebook, jestli není ještě nějaká jiná mapa, no. Tak asi vaše větší. No, pojď. Yes, konečně. Je jak po dálnici, to mě docela sere, ale to se to jako nehlubka. To je úplně ono. To je úplně vyšitaný. Play the pile. Po cestě nebo po vále?
budeš. Ale... Radši doleva jeď. Jo. Já myslím, že to asi nedám. Tohle to možná to je konec, jo? A na druhou stranu už to nezvládnu, takže... Radši doleva, no, až to pojedeš. Mám zaspalo. Jsem kvůli tomu přijel ty keře tam. Chyba, zítra jdeme zase do práce, jo? Dalo. Zrastáčičku, jej! Do 10 budem sami. Je, yeah, já tě konečně jednou stihnul, ty vole. Ano, tady. Kolik tam toho máš? Máš 8. A... Adios.
Já chci vlez na škodovku, kurva žít si před to do prdele. Tři vleky, tři traktory. A vozit si až, vole. A být pole. A nevím, jak to mám do prdele udělat. Chápeš mě, vole, tu myšlenku. Já chci prostě jezdit reálně do prdele, vole. Myslíš, že ty lidi by nejezdili s... Ty bys jsi nezajezdil s traktorem, kdybys mohl za prachy? Jako jo? Kdybych mě to naučil, tak jo. Kdyby ti někdo řekl, můžeš si třeba tady 3 hodiny zajezdit s traktorem a vozit si láž? Reálně? Zaplatil bys třeba 300 za hodinu? No otázka je, ta myšlenka je dobrá. Takže otázka je, kolik lidí by to chytlo, nesmysl. No právě, no. Ty nevíš, jo, to bych chtěl třeba někde jako, kde tak mám, no. Třeba něco... Ale já to musím udělat, já musím mít někoho, kdo má pole a traktor. No jasný. Což je ten týpek z Agu, já zkusím, vole, ale já jsem prostě debil, vole. Já si furt mám v hlavě takovou píčovinu. Ty vole, ale kurva farming real, vole. Já jsem jezdil za mladá, u týpka, měl 2 traktory, měl 25 a 15 ze Tora. A my jsme za ním chodili jezdit z prdele. Táta mi půjčoval na poli Forsheri, abych si zajezdil a rotačku a sekačku. A jezdil jsem, protože mě to bavilo, vole. Pak mi nechávali jezdit samotnýho, vole, třeba, jo, když jsem byl starší, tak jsem chodil na brigády, vole. Si myslím, že by někdo takovýhle akci, vole, bral. Já nevím, vole, no. Jak ježdějí, jsi to jako třeba učit si... Hrozně sere, vole. Nebo chci jako od někoho, tak to bylo kolem tebe, co by šlo, že s tím se domluvit, ale... Založit tohle otázka jsi to neplatil. No tak jako nemůžeš být, vole, najednou, vole, 100 hektarů a... Traktory, vole, Fergusony, to by tě sežralo, vole, že jo? Ale musíš být prostě starý traktor, který stojí pár korun, tyhle starý herky, víš co? A ty lidi, já jsem třeba blázen do moru, do Zetoru, jako jo. A ty Zetory se nedají, jako, to se ženeš a ty si to mají, ty lidi mají traktory, no, tak jako. No jasný, jo, ty starší nějaký mašiny. Ty jsi to svojí blázdivou myšlenku vysvětloval někomu jinému, když to nehraje, no. Že já to jezdím jak Magor, ty vole. Takže teďka tam se to moc nelíbilo, víš? Tak to jsou blázni, no. Nebo my jsme blázni, nevím. To mi neskvaluje nic, ani ten vozový park, to mi sere, vole. A tím taky přemýšlím, vole. RC modely a... Tak se budu muset oslovit někoho, kdo tomu rozumí, vole. Ne, to je to dobrý, jako ta tvoje jako asi jaký malý děti by to ještě hrál, nebo zkazy. Že by to jako brali, ale tam to druhý nevím, no, s tím polem, jestli by se to vyplatilo.
Já neslyším cikády. Že přes ten král traktoru neslyším, jak zvou cikády, že je to tady úplně mrtvý. Na stranu je tam to, v těch 17, tam to přes den řvalo, ty vole, úplně bučo, to králo, vole, pes tam štěkalo, vole. To byla, kdyby jsi na té vesnici byl, vole, to je úplně pěkný, vole. Šílený, vole. Ale naštěstí, ale čeho nikdo nejezdí, ty vole. Jseš nahoře nebo dole? Mám je po cestě nebo mám je po poli? Doleva. Ať rovně spíš. Jsem za půlkou, že jo. Takže doprava, když tak. Abych kurva taky měl vypnout to nahrávání a zrychlit tu půl. Tak jsme přišli k těm 11 milionům, jen to řekni divákům. Měli jsme monejčík, který nám teď nefunguje. No náhodou, pro Ale je jasný, že na jaře musím začít sportovat a nebudu moc tolik hrát. To tě chci vidět. No já musím začít něco s sebou dělat. Teď je to neúnosný. Ale problém je s tím hulením, ale sportovat bych měl. Když nebudu v týdnu hulit, tak... Proto se zhulíš. Trestíháš, kámo, trestíháš. Kde seš? Já věru. No jo. Tady jsi profrčel. Skvěle jsem z toho nevystoupil, no krásný to je. Vidí nám video. Ale to je. Ono. Čím se vypíná video do hajzlu?